Rutex znamená oblečení dotažené do posledního detailu. Ty nejkvalitnější materiály, špičkové technologie, stylový a praktický design a především osobní přístup k zákazníkovi. To jsou naše poznávací znamení. Jsme specialisté na stejnokroje a uniformy. Uniformy Kamiya dotváří vaši firemní kulturu. Pro každého zákazníka vznikne jedinečná kolekce na míru s důrazem na detail, která je odrazem stylu a vize úspěšné společnosti. Školní uniformy Kamiya Young Style děti nosí rády. Jsou totiž praktické, pohodlné a vypadají skvěle. Uniforma dává studentům pocit sounáležitosti. Vyjadřuje také poslání a záměr školy. A máme pro vás skvělou zprávu. Pomocí aplikace Kamiya Uniform Management snížíte vaší společnosti administrativu, ušetříte náklady a čas strávený správou uniforem. Rutex je partner, na kterého se můžete spolehnout. Myslíme na životní prostředí, a to i při následné údržbě a recyklaci. Oblečení vyčistíme, opravíme a vrátíme do oběhu formou upcyclingu. Vyřazené uniformy od nás umíme přeměnit třeba na vkusné a užitečné zápisníky. Oblékání máme v DNA.